Je mi po spermatu špatně, bolí mě břicho a je mi na zvracení, ale nevím proč. Poraďte, holky. No tak nekuž koně, ne? Doporučujeme vám zkontrolovat datum trvanlivosti. Nepřekračujte, doporučujeme vám dýmka. Dobrý den, nezlobte se, ale ptáky nedělám. Díky za pochopení, prosím. Samozřejmě jsem myslela pátky. Pátky nepracuji. Dobrý den. Dobrý den. Ježišmarja, dneska ptáky nedělám, až pondělí. Aha. No. Čau, pošle pak babičce ten pindík. Pindíky. Pindíky. Aha, tak to pošle babičce. Je, něco pepíček posílá, ukáž? Za měsíc kojení jsem měla méně než před otěhotněním, ale nevydrželo to. Potřebovala bych pokot celý život. Ježiši, kojit. Tak už jsem dokojila, ale furt jsem tlustá, no. No tak. Prodám úplně novou lednici Amika. Vada. Má užvané dvakrát boční šuplíky. Záruka jeden rok. Tak to bude nějaký pivka, ne? Jo, dáme, těším se. Holky, prosím vás, dneska, když jsem natírala malýmu prdílku a zajela mu olejíčkem trošičku do zadečku, tak jsem mu v ten moment postavil. Nemůže být třeba b***tík, dá se to nějak poznat? No tak to točit nebudu. Tak když už točíme, tak... Hovězí rozlízaný ptáček. Brochuj, perfektní. No počkat, počkat, já jsem si objednal rozlízanýho. Jo, pardon. No, proto, tak. Jinak hezkou dobrou noc, miláčku můj. Krásně se vyhoň a zítra se uvidíme, ju? Vyhajej! Tak dobrou noc. Hezky se vyhoň, miláčku. Co jste měli na oběd? Spagety. A vy? Vedro, křeslo, zelo. Dobrý den. Dobrý den, já bych poprosil to vedro, křeslo, zelo. Jasně, tak to je tady. Jo. Tamhle máte vedro a tadyhle. Tyjo, tady je vedro, vedro jak blázen, tyjo. No super, díky moc. Veronika Architektová se pochlubila krásnou postavou na pláži. Já už ne, já už budu navždy hnusná toustoprtka. Čau, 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 čau. Vypadám dobře? Ne, kámo, ty seš známej toustoprt, ty vole. Dá se něčím nahradit sýr na špagety? Nastrojej si paty. Ahoj, tady Károve Maří. A dneska si uděláme boloňský špagety. Takže, podej ten sýr. Já jsem za to měl koupit, hoši, sorry. No tak skvělý, ty valio. Jako co budem dělat, jako. Klidu! Jo, dělej na to, dělej. Prodávám vstupenku na Marka Stráveného za cenu 800 kč. Kámo, pojď se podívat, se nám tady vyvrhla kočka. Ukáž. Ty vole, teď to je Marek Strávený! Já dávala také půlku čípku a malý to neuškodilo. A studenti obkladaček na nožičky. Tak, čípek nám bohužel nezabral, budeme muset zavolat studenty odkladaček, dáme vám je na nožičky. Kluci, pojďte. No a tak to musí vám ale hnout na nohy. Kde je ten Maro? Kolenoskopie. No nevím. Kamarádce protrhli střevo. Dnes existuje i zek, polknete kamerku a pak vyjde ven ze stolici. Ano, polknete kapely, ale platí se to. No, vypadá to špatně. Budeme vám muset udělat kolenoskopii. Ne, jako první krok budete muset polikat kapely. Tak nás pojď spolknout, frajer! Jsem to rozchodil. Rozchodil jsem to. Moje babička má lepší kundičku. Ty vole, kundičku. Ahoj, hořel kostel. Ráno jsem ho zapaloval, tak jestli ještě hořel. Koupelna strašná kosa. Pánové, někdo nám zapálil kostel. To jsem byl já. Ježíš neumřel na ukřižování. On bral drogy a umřel na předávkování. Mrko, když tě chytnu do ruky, tak chcípneš ti kundo. Proč takhle o něm píšeš kundo? Kdyby nebylo jeho tak, tady nejsi kundo. No do kosoš čtverce. Vědět Ježíš, kdo ho jednou bude obhajovat, tak se ukřižoval sám ještě před naším letopočtem. No tak. Jestli mě bude obhajovat tamhle, tak to radši sám. Hledáme byt s těhotnou ženou. Pokud máte možnosti, dejte nám prosím vědět. Ano, prosím. Dobrý den, já si jdu podívat na ten byt. Jo, tak. Jo, ten byt docela... Jo, počkat, ale ta paní už není těhotná. Ne, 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 ona včera porodila už. Jo, tak to tam nic, to nechci, nashledanou. Takže ho nechcete, jo? Ne. Bertiku, jsem ti přines dárek. Jo, to je krásně. No, no. Co to je? Jo, já jsem ti ale říkal Minecraft. Dala bych si babičku a croissant, prosím. Je, babičku, já si si croissant. No tak! Dobrý den, nevíte, prosím vás, kolik je hodin? Okay. Ne! Prasklý hrníček. Ten druhý je aspoň v pořádku. Tak! Je mi 18 minut, jsem z Hradce Králové. Ještě, vidím hlavičku.
Hej chlapi, nevíte o nějaký brigádě? Dobrý den, podle mě si nikdo 4 byty najednou nekoupí, tak nechápu, proč děláte akci 3 plus 1. V dnešní době je problém sehnat i jediný byt, na to 4, zamyslete se nad sebou. Dobrý den, dobré, tak se podívat, tady je ten byt 1 kaka, takže tady. ČT24, tak to je jasný. Raději, kdybyste víc zajímali o zlodějiny jak v Praze, tak TED Brně. Jsem dostal chut na chery rajcátka a fetem. Fetou, kurva. Opička s rukama na očičkách, smajlík s kapičkou na čele, smajlík s kapičkou na čele. Maminko, máme něco k jídlu. Jo, máme tady chery rajcátka s fetem. Ukáž. Hledám paní na ranní úklid Airbank. Práce vhodná pro indiáni důchodce. Jenže já už jsem v posteli, ze které jsem vyhonila inženýra do práce a půjdu spát. Ty vole, vyhodila. Dobrý, já jdu do práce. Prosím o tip na dámskou kadeřnici, která přibírá. Hlinsko a okolí. Děkuji. Zase jsem nabrala 10 kilo. Posíláte mě? Máš přijet. Jsem byla v práci stejně a dopoledne jsem tu měla kakaráda. Jo, to, pojď. Kakarát. Ale kakarát. S Chanem Kocarek pro dvojcata za rozumný penis. Dobré, tak tady mám ten kočár. No ten je moc pěkný, tak já vám, jestli by to stačilo. Tak to je zase málo, to se na mě nezlobte, ale já víc nemám. Benzín něco stojí, jdi do prdele. You gave me a shoulder when I needed it. Od té doby, co se nekouří v hospodách, tak kouřím synovi v pokoji. Synku, už je čas. Tatínku, už zase. Ve Valchováku od rana leží bohužel přejetá kočka, bílo-šedá na sobě oboje, kdyby někdo postrádal z blízkého okolí. Nevíte, prosím, jestli slyší na jméno Micka? Micí. Já mám zatím 3měsíční miminko a už mi na něj spadla taška, naštěstí lehká, protože mi sjela z ramena. A taky mi na něj spadl mobil, omylem jsem ho kopla a i přítel. Naštěstí to bylo vždycky jenom lehce. Děkuju moc za hlídání. Vertík asi nespinkal. Ne, nespinkal. To je mrtka. Mrška, ježiši. No, já bych spíš asi... Tatínku, ale mě se ještě nechce spinkat. Tak ty jsi... Nejvíc hebká je. Vyprcaná v pervolu. Tatínku, maminko. Tak dělej, Luboši, než se Bertík vrátí. Dělej. Dobrý večer, mohla. Podívám se, kdy mám čas se stavit, abychom se domluvili. Trochu se ošukali a uvidíme, jestli si sedneme. Mastičky mi nevadí, jsem zvyklá na horší věci. No tak já myslím, že jsme si sedli. Ano, paní vedoucí je tam od 7 do 16 pod postelí do pátku. Někdy i déle, lepší je dopoledne. Paní vedoucí, prosím vás, já bych potřebovala tady zkontrolovat ty čísla. Prodám dětskou čtyřkolku 50. Funkční jen je potřeba si ji pohladit a vyčistit karburátor. Co? To bude, viď? No, tak. Plácni mě přece dalo jeden. Ale stavit se můžu, jestli se nebojíš pomočování. Ponocování. Co to je? No, se nebojíš pomočování. Velmi málo ponižovaná. Tak koukej tohle usušit. Podívej se na sebe, jak jsi odporná, ty vole. Blej, co mi z tebe chce? Máš powerbanku? Ne, Českou spořitelna. Hej, kámo, nemáš prosím tě powerbanku? Čekej. Ne, ale kámo, mám Airbank a ČSLB, no. Já, iu, mám Lukáše doma. Dělal průjem, příjem. Tak co je, když nemáte všichni ty průjem? Když už já se omlouvám. No proto. Hoď mě k vlkům a vrátím se jako vůdce smíčky. Tak, další odsouzen, budeš k vlkům, pojď, frajere. Jsme takový lidi dělali. Co to je? Vůdce smíčky! Scháním ledničku za odvoz, nejlépe z Prahy. Dobrý den, tak to je ona. Kažte, no. Tak to jsou na Prahy, jo? To je z Prahy, jo. Tak, naskanou. No tak. Z dolů, okamžitě. Slez dolů ti říkám, ty nerozumíš. Tak pak za mnou nechoď s brekem, jo? Poradí mi někdo, prosím, kdo v okolí dělá vývoz skeptiků? Děkuji. Pane skeptik! No mě to zase otravuje. Co chcete? Dobrý den. Mám se na vás zapomněli, pane. No, to je výborný, to jsem si mohl myslet. Dneska je vývoz skeptiků.
To se ani nevejdu, on to ani nebudu zkoušet. Pojďme, no, pane. To jako dělat nebudu, že to máte špinavý, to jste se zvláznil, pojďte, jak vypadá. Ježíš, pardon, já jsem se splet, ten vývoz hejtru je až zítra. Tak naschle. A že stálých zákazníků si děláte jen standu. Čau, čau, hele, co jsi mi chtěl říct? No, vyhrál jsem v loterii. Cože, to si děláš srandu. Ne, já dělám standu.